dobrý, ještě tady není. Dobrý, ty vole. Přišli jsme zase pozdě na noční. Jo. Nikdo tady není, nikdo o tom neví. Tak u 3 hodiny, ale dobrý, není to. Já se jdu prospat jako první. Jaký to tady je? Z lásky. To jsou ty bonusy asi. Já myslím, že to bude v penězích, ty vole, už to slibuje 2 roky ty bonusy. A teď nám dá tyhle. Co by si za to koupil? Jídlo a dobroty, ne? Tak já bych si vybral, jaký jídlo bych si koupil, ne? Tam musí být nějaký nejlepší určitě. Ty vole, šéf nás má fakt rád. Tak si to jdem dát, já jsem ještě nevečeřil. Pojď, dělej, už tam to někdo sežere. Tak to bude dneska krásný večer. Počkej, já na to chci koukat. To je jediná hezká věc, co nám za celý život řek. Napsal. No, a ještě to ani neřek, viď? On se bojí to říct nahlas. To nevadí. No. To je ta největší, co jsem viděl. Jednou jsem ji viděl v televizi, ale... Choco Race. Co? Choco Race, jako závod. Čokoládový závod. To když běží u Stan Boyle, to je Choco závod. Ale Gigi Booster nepošlou, ale pošlou kelímky. No, to je co. Ale plazma. To jsem chodil darovat, když jsem byl mladý. Jo, to bolí. Ale. No? Dar, mládenci, máte tady... Já neslyším, co to říkáte? Máme tady daunáci. Domáci a číca. Já bych podepsal ten předávací protokol. Jaký protokol? Dáš. Muklad, co od kapitán, kapitán chodí jenom na denní, tady seš na noční, vole. Jo, počkej tady prostě, než se vrátí. Jo. Zavři za sebou, pouká. Celou na. To zmuchla ven. Hele. Furt nás někdo musí vyrušovat. To je dobrý. Já se na to nemůžu si toužit, když on tam stojí furt. Otoč se ke zdi! Otoč se k tý zdi, my tady máme soukromý večírek. Tak. Mě nemůže ne- A teď to stojí přece. To je skvělý. Ale Tommy. Tommy ho vyndej. Na burger. Dill pickle, ty vole. Hej, von, Tommy! Ale půjdeš zase dolů! Klekni se! Kam dolů? Klekni se! Antik. 35%, dneska bude hezky. Ty vole. Hele, Tome. Kečup nákej. Kečup. Ty čo? Děkuji, jde. Ale dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu. Je to takový levnější, jdeme si přesrat dneska jenom. A máme tu věci, co nám Pavlis dovez z Turecka, no. Z Chorvatska a ze Slovinska. Máme to tady tak půl roku, takže snad to ještě bude kvalitní a poživatelný. Takže dneska nebudeme ty jídla hodnotit klasicky, protože já si ani tu škálu nepamatuju, ale je to jenom ochutnávka, takže buď dobrý nebo hnusný. Kokta do huby má Tomáš rád. Finest herbal extracts, legendary taste, no sugar, free. Maybe. Co, to je zadarmo jako. Jo, kokta free, 70 let estimated. 1953. Tak to jsem zvědavej, tak to už jsme prošli. Ein kokta. Jo, to říká ta vězeňská služba ráda, no. Asi bych mohl řešit, jak je to jakoby moc v s***dní, ale nevyznám se v tom. Je to v pohodě. Těbo, ale vůně nic moc. To je to takový zvláštní. Já to cítím úplně jak z kořice. Strašně, strašně sladký to bude určitě. Na zdraví. Cheers. Pánové. Ať slouží na celou noční. Těbo, je to dobrý. To je v pohodě hodně. Chu mi chutná víc jak kofola teda. Tam je to hrozně výraznýho, nějaká chuť. Je to nějaký bylinkový nějaký. Jo, a cítím tam hrozně nějakou bylinku. Je to herbal? Finest herbal. Je to zvláštní, já nedokážu říct, jestli je to dobrý nebo špatný. Přírodní CO2 bez kofeina, bez energetické vyrijenosti, bez sečera. Tak to je hovno! Slovinci a Chorvati je jako Češi a Slováci. Jo. Úplně, jo. Oni mají stejný jazyk. A kdo z nich jsou Češi? Chorvatsko, že jo? Co to mají lepší to moře? Od Čega City! Tvoje kokta, tvoje stvár. Postříkaná, vole. Tvoje kokta. Ora, to je to banána to? A kiwi pití. To je fakt jejich něco, pál tohle. Jsem v životě neviděl to nikde totiž. Ora. Kombinačka. Takže tohle je fakt. Já to tady kopnu. Chorvatsko-slovenský.
Jo, co to je slovenský a chorvatský? Slovinský, slovinský, ty vole. To je Slovensko, Slovinsko. Potato, potato. Toxic waste. Tohle je jenom waste. Tohle je... Tu mega bublinu, jak to děláme v ní. Ty kraso. To jsou žvejky, kde byl. To je banán, vole. Jo no, voní ale v čokoládě úplně. Nejvíc umělý žvejky. Jo no, úplně strašně. Bananek v čokoládě. Banán v čokoládě, přesně. Počkej, to pití bylo v pohodě teda. Jo, kokta dobrý. Kokta byla dobrá. Ale... Kokta is good in your mouth. Ale cítím na zubech teď tu koktu. To není to špatný. Nechutná to, ale tak jak to voní. Mm. Ne no, není to tak výrazný. Hele, kdyby to bylo studený, tak je to dobrý. Je to takový... Je to v pohodě. Je to v pohodě no. Má takovou pachuť umělou. Trochu jo no. Já na to dělám hodně na těch pitích hrozně teď. Protože když pijete boostra, tak je to krásný. A když si zvyknete na pořádný pití. Tohle má 10,3 gramů cukru na 100 ml. 10,3 gramů na 100... To má kola. Kola má 11,2. No. Takže to je sladký jak kouča. Tohle je to pití, co ho vypiješ hodně, jak ti bude špatně. Jo, hodně no. Budeš brečet na postýlce. Tohle už bych asi nechtěl. Oral B, pryč. Nepijte slazené nápoje, pojde mi víčko, prosím. Pijte jenom GG Booster. Ano. Takže teď, přátelé, já bych si dal plazmu. Plazma. Hej, to reálně vypadá skoro nejlíp ze všeho, co tady je. Plazma Stixi, lešník. Krkavci komadici lešníka. To jsou taky zrůdy. Plazma keksa ukosom lešníka. Prostě to je oříšky? Nějaký oříškový čokoládový keksík. To žerou cura. Hej, to něco je. To je Lionka bez toho. Bez lípeně. Bez tý oranžový takový typ. To je dobrý. It's good as f***. Lionka z Vyše je dobrý název. Tohle je dobrý. Hele, nepřáni to ještě tady tohle tu návě. Všechno mi to sežel sám. A za ještě bych si dal country. Nech mi tam kousek. Hrajete CS 2? Jaký máte rating? Napište nám. 1993 rating, to se ještě nenarodilo. To jsem ještě byl v kouli. Ještě 21, ne? 24, moje vole. To bude 24. 5 teď budu mít. To je opak Inšla. 25 moje vypadá na 15, a Inšlově 25 vypadá na 45. Na kolik vám přijde, že vypadá Kuba Inšla, napište do komentů. 35. kolik myslíš, že tohle stojí tak kilo, podle mě na český? Hmm. Ani ne, podle mě. Hele, vzhledem k tomu, že Mila a kaštany jsou 20 no. korun v obchodě. Jinak jo, všechno šlo hrozně nahoru. Mila 20 korun, Snickerska 30, ta dvojita. Ty vole! To my jsme už tak starý, že můžeme říkat, že jsme to kupovali, víš. Jo, jako není to jak naši, když já jsem měl oběd za 10 korun a z tomu 10. Jo, ale československý, víš co, my to máme za, proč ty sami prachy? Nás ty Slováci furt držej pozadu. Tak, na co dáme další? Ochutnal tohle, to vypadá hrozně zajímavě. A to bude možná i trošku zdravý. Tak, jdem na to. Fakeovej tuc, to je úplně stejný. Tak třeba v Chorvatsku tuc je tak, že jo? Tak, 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 baby. To bude jak znamená zdravá snídaně, která vůbec není zdravá. Mám to chutnat vůbec takovou mrt. Jo? Já se dělám čum na to. Ale nevypadá to zvládně teď, co? Máš na to chuť jako, že by si zdal. Fuj. Hej, to je ta tucka. To nevoní. To je úplně nějaký to. Já bych si to něčím namás. To je to, co doneseš na tu party prostě. Hele, kluci, a zůstane to tam úplně do večera a pak se to žere. Proto... Pak to jíš ten druhý den, jak ty tyčinky slaný. To je OK. Nekoupil bych si to asi taky, kdyby tam byly jiný příchutě, třeba hovní. Na ty party to sníš, když máš hlad a už je pozdě, ale... Kamo, tohle. Všude 404, oni mají prostě 505. Jsou o level, víš? To rozbalíš a je to prázdný, víš co? Bonbonky, co to je? To nepřeštu. Strtom. S bylinným extraktem, jako přírodní aroma, with plant extracts and natural flavors. Fialky. Na tom obrázku to vypadalo líp teda. To jo, to černý tam není ani co. To je hrozný fake, co to je. To je něčím plnění, jo. Počkej to, že to je bonbon ovocný. Hej, to úplně se nějak, to nějak zdegradovalo. To je dobrý. Přitom já bych chtěl fialky. Pánce, vypadá se fialky. Ty bombony. To bylo prostě fialová fialka bonbon. Hrozně dobrý. What's next? Okurku. Bitevní okurku. Ale tu má šéf na noc, na večer. To mu asi necháme, co? Myslíš, že to bere touhle nebo touhle stranu? Já si myslím, že to bere touhle, ale dostane se až sem. To si beru já. Já bych to dělal naopak. Právě nejdřív bych šel takhle a zajel bych celým dovnitř, aby to nešlo tak snadno ven, víš, až jak se zavře. Ale hlavně, když začínáš druhou stranu, tak tohle pak necítíš, víš co?
No. Jo, máš pravdu, on se to musí roztahovat dál a dál. Nejdelší recenzi má prostě okurka, no. Co jste od nás čekali? The Mad Hall, prosím. Choco snacky. Ňam, ňam snacky. Sweet crunch snack. Sweet cringe. Oh, jo. Tak ty budou dobrý, ty už vypadají líp, co? Teda jakože ty budou tak se žvejkat. Tak ty budou dobrý. Crunchy. Ale to uvnitř nemá žádnou chuť. To prázdný, ne, no. To rozkousneš a to je. To je jak Maltesers, ale hodně, hodně zvyše. Jo. To je vzduch obalený v čokoládě. Ale není to špatný, jako je to, ne, je to, je to dobrý. Čekal jsem něco víc. Jo, no. Tak, co dál, vyberte něco pivo, vyber, co by si zdal. Tahle, tohle vidím normálně, že to bude fakt dobrý. To jsou lentilky v čokoládě normálně, to bude prostě ňamina. To mají Vietnamci, to papíto prodávají, ne? Papita, papita. To je oplatka, v tom je jako, jako nalitá čokoláda, v tom jsou takový lentilky, no. Takový ty maličký lentilečky prostě jsou tam. Sladká prasárna, ale já to tady rozlámu, prostě. Podle mě to je celý z palmového tuku. Pivo to rozdělal úplně na retarda. No, ty jsi z Moravy do p***, nebo co? Hej, ale počkejte, já si to cítím takovou tu levnou čokošku, pe. Ne. Podle mě jo. Taková to... ta, co koupí babička, a je to hnusný, ale neřekneš jí to. Ze začátku to není tak hrozný, ale jo. Je to taková ta podřadná. Není to úplně taková ta hnusnolevná, je hele, to něco to je, mezi. Počkáš, to je poznáš na váze, že to je lehoučký. Máš pravdu, no. Proti normální čokoládě. Kámo, to jsou ty poslední ozdobičky na tom stromku. Co tam byly půl roku. Jo, ale prostě nouze tě dožene. Vyžerete ozdoby na stromečku? Jako no už to? Ne, ale žrali jsme. Čokoládový, ne, když tam dáš. Sežereš ještě dřív, než jsou dárky, jasně. Čokoládový ozdobičky na stromečku. Ne, jenom Mikuláše čokoládovýho. Tak dejte, prosím, hele, dejte 5000 lajků a příště bude Pavlis chutnat ozdoby na stromeček. Tam byla taková tekutá ta výplň, víš co, v té čokoládě. Bylo to hrozně, jsem to měl. Oh, musím níž. Takže tam byly párečky, tak už to je. Jo, párečky. Tak. Hej, to je nápad. To nikdo nedělá. Malý párky na stromeček. Ty mini klobásky, sušený takový. Ty kokos. Smažáčky malý. Malý hotdogčky. Malý hodečky. Tam můžeš pověsit, tomu se nic zastane, že? Jo, můžete, ze Swiglitu, jestli bude na Vánoce. V době, kdy vyjde toto video, tak už bude na skladě, takže kupujte Swiglit.com. Jo? Když vyjde v pátek to video. To nevyjde, Peťo. Vyjde. Ice Menthol Eukalyptus, protože jsem na to zvědavej. Ježiš. Lakše se dyše. Ty vole, čukni pytlíku. To jsou takový ty. Čukni pytlíku, jde co říct. Ježiši, to je jak mazání na kole na produchodce, ty vole. Kámo! Sniff and lift, ty vole. Já to cítím z tohle. Ne, to je 10 kg. Ukaž. Sniff and pokrč koleno, ty jo. Hej, babička bend prostě otevřela koupelnu, vole. Ty ucítíš ten hegeř, co je pod těla plombu mazat, ty roky. Já nemám to rád chutná. Mentol. Tak já mám rád i takový to after 8, víte co to je, ne? To je fakt jak Alpa nebo after 9 teda. To jsou ty anglický after 9, co to jmenuje, jsou taky čokoládové placičky a je v tom jako mentolka, vím. After 9. Takhle není dobrý. Je to chutná docela. Hej, to mi připomíná nějaký chlast. To je jak jo, to je jak zelená. Přesně. A zkusil bych si normálně na to zapálit cigo, abych viděl, jestli to bude mentolový čepo z toho prostě. Pasta na zuby. Mm. Takže tady tím si budu čistit zuby teď, díky. Ale je pravda, že mi nesmrdí zuby teď. Mně. Hele. Čekají nevidek. Měli jsme koksa, teď si dáme čoksa. Čokufé. Banana and biscuit. Pojďte, to je. Lim biscuit. Co? Ježiš, to vypadá nějaký ječi, ale. Ty krásu, ale to voní přehnaně banánem jako. Ty vole. Já mám tuhle ten mentol z k***y furt. Nějak jo. Já jsem z toho úplně nadšenej, no. Chutná to, kámo. Jako Swiglit protein komplex banánovej. Když si dáš jednu odměrku banánu a jednu čokolády. To bych si dal teď. Tak to je dobře, že jsem řekl, že mi to se ale čoksa je dobrý, ty vole, že jo? Jako jde to. Ale já jsem, já cítím mentol na půl ještě všude. To mi hodně něco. Ale já se strašně těším na tuhle čokošku. Protože je nabušená, jak se mě. To je ten obal, což bude hnusná. Ale většinou ty, co mají hezký obaly, nejsou hnusný, co? A zajímalo mě docela chutná ta Mr. Beast čokoláda, ty vole. Dá se to objednat do Česka? Myslím, můžeme zkusit, jo, co? To je to tady. Začíná dusit ten mentol. Nemáš nějakou alergii, kámo? Vidím něco chrčí. Strčte mu tu okurku do krku. Nemá, já cítím, jak dejchám. Já jsem jenom úplně tak cítím, jak kdybych potřeba tak... To většinou cítíš, jak dejcháš. Tady to je tvoje a to je naše, víc. Ne, tak. Hele. Jimmy! Jimmy Fantastic. Big Bite. Big Bite. To je čokoláda pro ty, co mají ještě zdravý a neděravý zuby. Není špatná.
Není špatná, no. OK. Ale jaký to není úplně jako dobrá čokoška, no. Sežral bych to stejně u té televize. Ale já mám rád milky prostě třeba, nebo... A milka je lepší. Milka totiž má hodně mléka a to je zná na tý kutě. Nejlepší čokoláda je hořká. Já úplně miluji hořkou čokoládu, prostě 70%. Já právě nemám rád ty hodně silný. Daunácia. Domácica. Cajno pečivo prelivé čokoládou. Aha, okay. Čajové to, pečivo. To bude zračka, ale myslím si, že to bude dobrý jako. Extrémně ta čokoláda vypadá úplně extrémně dobře. A teď to rozbalíš a bude to totální kou... Jo, víš, jak je to detailní, ty vole. Je to ta hnusná čokoška, víš. To je, když potkáš tu buchtu na party a ráno ji vidíš odlíčenou, tak ukaž. Jo, ty co říkáš? Ty vole, ne! Hej, ale furt myslím, že to bude dobrý. To není to není odstín ty čokolády. Come on! Ale furt myslím, že to bude dobrý. Takový, co bys našel, kdyby se doufal u babičky v takovým ten plechový ty obalu, když tam nebude šitičko. Jako zprasil bych se tím u kompa, ale pak bych měl fakt hodně velký výčitky, jo. Jo, 33% čokoláda tam je totiž. Tak to seber a hoď to do na tohle jsem se těšil, protože jsem miloval jako dítě. Fakt jo, to je jako český nějaký. Ne, ale taky tady měli takhle v čokoládě to. A co to je? To je jako rejže, takový ty burizóny. Jo, to je přebombený tím. To bude asi v pohodě docela, ty jo. Hele, jaké to lehučky, to asi nebude zase tak to. To mě hodně chutná tohle. Ta čokoláda není úplně top tier, ale... Musí to být skvělý biznis, protože ty čokolády je tam asi tak jako 5% z toho celého. Ale hledal jsem si kousek a jsem z toho zprasený dost, jo. Já bych chtěl, jestli by se tím nasáklo mlíko, když bych to namočil do mlíka. Podle mě jo. To jo, a ta čokoška by se ti tam rostlo. Takže by to bylo čokoládový mlíčko. To je by. To je v pohodě, no. Musím to zkusit s mlíčkem. To je kapitánovo dvojčelišta, to. Vůbec se to neto, vidíš. Vůbec se to nenasáklo. Musíš nechat díl asi. Jo, ale to jsou taky klasiky, jak jsem to přidělal. Se to, já nevím, vůbec. Kamo, 200 gramů. To musíš mít úplně nějaký záchvat, ne? Cukrovej z toho. Co tam je? Kyanid! Je tam něco špatného. 29% čokoláda. A jak to škutná s mlíčkem? Hůř. Je chvát? Teď mám úplně maslavou hmotu. Se napálil, chudák. Hele, tohle je dobrý teda za nás, ale... Není to moc zdravý. Kdo z vás neměl rád křupky, když jste byli malí? Já měl rád křupky. 40 gramů. Já mám rád křupky, ale jsi to zaprasený vždycky. Jo, jo, jo. Vůbec co jíš? A jo. Co to je? Křupky, kámo. Ale boby? Mám rád boby. Tak? Jsou hodně taky arašídový. Je to ale jsou to prostě křupky. A rodiče jsou prostě na tom pivu a koupili tam ty křupky a drží a hraješ se na písku ještě. Na zahrádce. Kámo, tohle si vždycky daj před tím kompeťákem, ty haranti v Counter Strike a pak ti dávají headshoty, vole. Pak ty nestíháš vůbec nic, co se děje, jo. Tady to tě sklidní, tohle. Nula kalorií! Asi. Co to je? To nemá kalorii jedinou. A to jo. Je super potravina. Jak může něco nemít kalorie žádnou? Já tady vidím non-registered needed, jako to není. No refrigeration needed. Jo, no refrigeration, no, takže to může být venku celou dobu. Mňam, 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 přátelé, přicházíme teď na slaný věci a vy pokud to ještě nemáte odběr, tak ho tam dejte! Hej! Dělej! Dělej, nebo ti tu okurku! Nebo ti tu okurku, no do prd. Hej, mi se to nechce rozbalovat, protože to je plný mrt. Něco to nechci rozvalovat, protože to bude chutné jak m***a. Peťo, ty musíš ustříhnout roh, vypít vodu a... Tohle dáme naposled. Tak, máme tu pečivo, aby jsme mohli ochutnat tyto... Majky. Majky. Tak ty jsou pěkný. To je veggie totiž. Z kohouta. To bude nejlepší věc tady z těch všech. Normálně obyčejný rohlík, který jsem neměl od té doby, co tady bydlím. A jak často muklové mají? Muklové mají jenom rohlíky. Kokošia bez aditiva, takže tenhle jaký? Ten to je nějaký slepičí, kuřecí. To jsem čekal, že bude trošku vzpurnější. Takhle vypadala ta s***ka, co jsem měl měsíc v kuse. Děkujeme. Teď se mi to bude určitě mnohem líp protékat mezi zuby. Tohle to připomíná baštu od mámy, vole. Není to zajelo. Jak v pohodě?
Ale cítím, že to je takový... Je to hodně pěnový, no. Není to taková ta majka pevná. Podle složení by to mělo být dost podobný, ale poslouchejte, tohle je dětský, junior. A jsou tam kuřecí, plíce a srdce. Tam je hodně vitamínů totiž. Dětem to nemá. To dětem asi chutná? Co vole? To otvíráš a už víš, že to je zase ta samá m***ka. Tam jsou ty plíce prostě našvihaný. Ticho. Ty, jak to rozmásná p***. Proč mi dal tolik, jak to by dal trochu a mě, mi dá takový hege, že ne, přibližuj se s tím, já nechci tolik. Dej mu trochu, nechci. Jste pusný. Čokoládu. No. A pak tady paštikové žerou. Plícička. Válku na ně. Mimo se nechutná tahle teda. Přehorší ve co. Mě nevadí chuťově, ale mě vadí, že je taková prostě jední. Ty nasekaný plíce, prostě to dejchalo, tohle prostě co žereš, tak prostě to dělalo to. Let's move on. Veganská! Jste brečeli doteď, vole, jak? Ty pičo, tak to je spocená. Jenom to, fuj, to úplně. Co děláš, ty pičo, klidni se. Co? Málo chci, ty debile, tolik nechci. Peťo, to je jenom zelenina, přestaň. Nejsou žádný plíce. Proč mi tam dáš tolik toho? Tak, abys poznal tu chuť, nebereš jíst český pečivo jenom. Já si nechci tolik, dívej, on mi nabere ještě víc. Jseš v práci, to piču. Já teda nejdu do toho, když ho vidím. Proč je to kyselý? To oni je v hrách spal. To je fakt hrachová polívka, taková hodně jako dieta taková. To je hrachovka, no. Jo, jako vůbec to nevoní teda. Je to fakt kyselý, no. Je to hnus. Tak tohle bych se nekoupil. Tady jdu do p***y vegani, fakt. To je fakt hovno. Než to odevřete a ochutnáte, to já mám strašně rád. Ty p***o, tak to zavanulo. Tak tu. Ty vole, tak to je spocený hodně. Co to je? Ne, ty ne. Co to je? Ježiši Kriste. To je nějaká... To je nějaký podmořský překvapko, ne? Do p***i. Když si ho... Tejde nevěřší, vole. Rychle s tím do huby. Tyva, to smrdí jak debil. No. Ne, trochu jenom, trochu. Tome! Ne, to... prosím tě, dáváme se všichni stejně. Dělej, já musím zajít tu skupu. Jenom veganskou. Jo, je to jídlo jako jídlo. To nejde, tohle. Miluji to. To je nějaký, to jsou nějaký ryby, viď? Je v pohodě. Jaký to je? Divný. Jak to smrdí, tak to zutá. To pomazánka z makrely. Jo. A jo, no. Proč to tak smrdí? To je ryba, vole. A nechutná to špatně, jako. Tyhle ty dvě bych si dal v pohodě. Tohle to asi nemusím mít. A tohle byla větší mrdí. To hovno. K těm Tomimu, jo, my tady je majonéza ketchup, co jsme měli ve vaření. A tady to je ale deluxe burger a to Pavlis říkal, že by mělo chutnat jak Big Mac omáčka. Fakt? Vy toho máš celou tu burger. Dobrý. Zapálilo mě to na jazyku, když jsem do toho líznul. To je dobrý? Jsi nějaký vyplej, Peťo. Už se bojím teď, už docházíme k těm horším asi. Ne, teda tohle ne, tohle je domácí Ajvar. Co to je Ajvar? 95% povrca. Pogrca. Fakt. Ajvar. Jo, dobrý. Je to lečový. Je to hodně lečový. To trošku pálivý, ale to mi chutná. Zkusil. Takže co to je? To jsou pečený papriky s lilkem a s rajčatama. Tady si teď dáme green sauce. With jalapeno. To bude pálit. From Auderoni Gardens. Tak teď nám sežere HPčka. Tak das omáčken! Biten! Let's go in. Tyba, ta hrozně, já, to je přesně to, co já jako nemusím tady ty. Dobře, já se mám trošku, jo, dejte si tak, kolik chcete. Tohle hrozně smrdí, to jsou ty chalapeňky. Čertovo kolo. Oh. Oh. To pálí. Oh. Počkejte jenom 3 z 10, ne? Ale z druhé strany, ty čo. 3 z 10 to přežijou, vole. Jde to trochu, no. Ty pičo, ty máš úplně plechovou hubu. To je 3 z 10, chtěl bych vidět taky 10, tyhle. Ale je to dobrý, má to chuť. Se dotkneš tý skleničky a už cítí, že to je špatný. Jsi dal na masičko. Je to pálivý, ale má to tu chuť, no. Není to takový to, OK, tohle chutná, když skořím peklo. Jo, chutná, jo, no. A ze okůlkou. Já to nechci. Ty vole, tohle nechci vůbec. Já to taky nechci. Ty
Já se bojím, že se mi to smíkne a vystříkne mi to na držku. Ne, prosím, dej to do toho. Jak to vyletí všude. Je vole obrovská, protože jak velká ta s***. Tohle... Oooo! Ty p***. Tohle to není jinak... Už mě polila! Tohle není chorvatský, jo, ani slovinský, to jenom pájadové se ještě navíc, jsem ochutnali. To je z Ameriky. Tady jede ten kopr, no. Tady ona není. To je ten tvar takovej, ty jak krás. Už je... Ej, ale fakt to má divnou barvu, viděl jsi někdy takovou okurku. Okurková? Ty píčo, já to nechci, když to vidím. Vole, na mě zbyde ten velký. Oh, ty kokos, tak to bylo hrozný. Mokváče se tomu říká, ne? To lesní stra. To je regulérně nejhorší okulka, co mě měl. Ale není to prošlý, ty vole. Čum on to na mě nedal. Já to nedám. Fuj, ty píčo. Vy jste to nesjedli. Ej kámo, já jsem to snědl, ale dělej. Nějaká skvašená okurka jako. To je kousek. Ježiš, vy jste močky. Já ti gratuluju, můžeš jí dojíst, mé. Za litra. To je two girls one pickle tohle. Tohle, teď i Pavlis běžel, to už je co říct. Že se do toho kousneš a zajedu ti to všude. Má to nula kalorií prostě. Protože to všichni vyflusnou. Tak přátelé, nejradši bych tohle vyexoval po té okurce, ale necháme tohle, se tady schováme prostě. Já se teď nechci nakalovat, kluci se neříděj. Takže možná nějaký nikdy jsem vánoční někdy. Tohle to je vlastně národní kořelka jejich. Něco jako my máme becherovku třeba, tak tam mají pelinkovač a mají tam fakt třeba 20 druhů pelinkovače. Hele. Jelikož řídíte, tak tady máte na cestu, vyberte si jaký chcete. Já jsem měl rád džusíky jako malej. Já ne. A jak je to takový malinký co, ještě to ani ne... Já jsem tam, každý tenhle džusík je plný kyseliny citronový. Pivo to je To je všechno jenom kyselina citronová, jinak kyselá. 0,2% broskve jo, tady. Zbytek vole je kyselina. A kyselina citronová, už ji tady máme, vole, hned na začátku. To je skoro stejná šance, že ti dropne knife v CSku, ty vole, tak tolik tam je... 0,2% kámo. Tam je čajky dobrej. Ty jo, jak prdí, viď? Jako Pavlis, aha. Jo, jako celá... Něco prohání asi. Musím skočit na chvilku. Nektar multivitamin. To nevoní hezky moc. Tak to nepij radši. Kámo ani nesně dvou kutu, chceš. Já taky ne, vole, ty jsi prase jenom. Ty vole. Tak jaká byla šichta? Všechno v pořádku, pane! Žádný, co to máš na hubě, Pilář? To, co je? Nic! To ty dobroty, ne? Teda jo. Teda. Co jste to provedli, vy hovaďa? To byla sbírka na dětský domov! Ale to my ne, no, my jsme si koupili v kantýně. To byl zabavený kontraband od Muklu. To tady byl takový ten skřet skřenej malej. Jo, skřítek malej přišel ve svetru. Jo. A koktal. Já vám to vysvětlím. Stoj, bude na nicení. Vyhovada, tam byl schovaný bílej prášek. Vy jste to sežrali? Ne. Jestli se z toho okamžitě nepojete poslat. Tak, konec. Ale mě stojí pér, šéfe, no. Hele, nebyl tady takový malý ustřelený bachař. To on to právě sežral. No. Měl hlídat dole Mukla, vole, ten to tam i střílel. Recepci. A tak tam byla ta p***a mařenina. Ilona. Horina vypadá jak cenník.
A Ilonka je v pořádku. Ilonka naše milovaná. No to úplně zprznil, že jo? Aha. No. A za mleký jak ty zgaři tam, pryč. Dejte nám prosím odběr a nenahlašujte tohle video. Na shledanou. Tak. Namažme nějaký chleba. Pilaři. Kdy jsi dělal 38 hodin, vole? Kdy? Kapitáne, tohle vám udělá hezky. Jedno kousnutí a hned budete akční. V tomhle bylo minimálně 100 gramů, vole, fentanylu, vole, rozpuštěnej. Fentan co? Ale oddělení je ztracený. Já jdu zavolat majorovi. Já končím. Já jsem vždycky chtěl být hasič a vy to víte. Já jsem chtěl být hasič. K versivem. Ale nepotřebuji. Já jdu. Toho mu kladu. Ty vole, kluci. Co to měl být? Já nevím. Dáme svou kurku ještě?